Ahoj přátelé, máme dneska 5. listopadu roku 2025, 2 týdny po zjištění diagnózy karcinomu prsu, invazivního duktálního. A já bych chtěla reagovat na vaše zprávy, na vaše telefonáty a poděkovat vám. Jste neskutečně úžasný v té podpoře, kterou mi dáváte, a já vám za ní hrozně moc děkuju. Děkuju hlavně své rodině, svým dětem, kteří mě dodávají energii a chuť. Ten boj bude dlouhý. A jenom krátké info. Čeká mě teďka 11. v operování portu, kde vlastně bude zaváděna biologická léčba a chemoterapie. 14. listopadu mi vlastně bude děláno CT, protože je nějaký nález na plicích a léčba, aby byla opravdu přímo daná k tomu danému, nebo takhle, aby chemoterapie přímo byla daná k tomu vyléčení nebo aspoň zaléčení, tak musí být hodně zvolená a ta bude zvolená jenom na základě toho, pokud buď se potvrdí nebo vyloučí metastázy na plicích. Hned 19. listopadu nastupuji na onkologii, kde vlastně už by měly být výsledky z kardiologie, z ultrazvuku a zároveň z CT. A měl by vlastně být vzvolen další postup léčby, hlavně abychom věděli, v jakém horizontu termínu, měsíců či roku se budeme vůbec pohybovat. A 20. listopadu začínáme s chemoterapií. Nebude to jednoduché. Už teď vím, že přijdou nějaké nepříjemnosti, na které se samozřejmě člověk může připravit, ale ve své podstatě musíte brát to tak, jak je. Bude to chtít hodně sil, klidu, který teď mám. A tu energii, tu čerpám tady z tohohle místa. Je to kousek od mého bydliště. A kdyby někdo z vás chtěl mě doprovodit občas na vycházky, tak se nebráním. Kontakt na mě máte. Co bych chtěla popřát všem? Dávejte na sebe pozor. S řadou z vás se teď pár týdnů, měsíců neuvidím. Ale ty plány do budoucna jsou a budou. Protože pokud byste si nedělali plány, tak byste to vzdali. A já to vzdávat nebudu. Před 30 lety mi lékaři řekli, že nebudu chodit. Chodím, tancuju, dělám blbosti. Ty sami lékaři mi řekli, že nikdy nebudu mít děti. Mám 3, pak jsem ještě dostala 1 do vínku. Jsou úžasný, jsou skvělí. A díky nim vlastně mám pořád tu energii a chuť jít dál a bojovat. A věřím, že ty prognózy, které nejsou vůbec dobré, že právě tou pozitivní energií a tou vůlí zvládneme. A pamatujte si, já nemám v plánu zemřít letos ani příští rok. Jak jsem řekla lékařům i svým dětem, já zemřu v 95 při divokým sexu s mladým zajíčkem. Snad toho zajíčka někde najdu. Ale bude dobře. Mějte se hezky, užívejte si krásných dní, které teď jsou v listopadu. Dávejte na sebe pozor a děkuji. Mějte se.